He already got a name. His name is Beef. Tipo, que é posta, velho. É com tigres. Posta, velho. Só? No to se sposral, tak toho to nedáme nikdy v životě. Co? Palc, palci. Kámo, určitě dostaneš loukemi jako krahy, jak máš kámo, ale ze studně. To je jasný. Jde prdělá mrtko. Jde to pochcené. A jíze ven. Co to je raketa? Co jsi udělal? Co se stalo? Pověz nám svůj příběh. Čekej. Jeden z jednomu tak. Jdeš úplně. Co? Roger that.